strength, you know my weakness. You're the healer of my wounds. Joy instead of mourning. Teach my heart to follow you. My guide ever before me. Speaking light upon my path. Forever here around me. Fear won't hold on your hand. Vážení přátelé, sešli jsme se zde, abychom uctili památku dvou slavných zlivských rodáků, československých polních pilotů, četaře Vojtěcha Kříhy a svobodníka Jana Kropáčka, kteří zahynuli tragicky v březnu roku 1930. V současné době plné moderních technologií, navigací si už ani neumíme představit, čím vším museli tehdejší piloti procházet. Nehody byly mnohem více časté než nyní a nezřídka kdy končily smrtí pilotů. O to více je potřeba vážit si jejich odkazu a nezapomenout na jejich odvahu, která stála na začátku vzniku našich současných vzdušných ozbrojených sil. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji, že jste se tady sešli v takovém počtu na uctění památky těchto dvou pilotů. Míst jako je toto je v jižních Čechách spousta. A já se jenom připojuji ke slovům svého předřečníka ohledně toho, že v první polovině 20. století budování ozbrojených sil, obzvlášť těch leteckých, vyžadovalo značnou odvahu. I naši předci bojovali za naši nezávislost, bojovali za naši vlast, byli ochotní proto pokládat životy a byli ochotní proto leckdy riskovat a prožívat různé strázně. Na zem chele pamatujme, do nebe jim pomáhejme. Oni nám budou pomáhat, až my budeme umírat. To není nějaké obchodování. To je výzva přicházet sem, zvláště tady, kde jsme se tu dneska shromáždili a poděkovat. Ať do místa odpočinutí, světla a míru Bůh uvede jejich duše a až se naplní evoluce a nastane, jak to jinak známe, jako den poslední, až i našemu smrtelnému tělu dá Ježíš podobu svého těla oslaveného, tak se tam s nimi setkáme a navzájem si zamáváme. Věčné odpočinutí dej jim, pane, a světlo věčné, ať jim svítí, ať se navždy radují, Bože, v nebi tvé blízkosti. Amen. Tak z mého pohledu je určitě velmi důležité si je připomínat, protože svědčí o naší historii, svědčí o naší národní zkušenosti, která samozřejmě také velmi výrazným způsobem souvisí se současnou situací, kterou vidíme na Ukrajině. Nakonec část Ukrajiny, kde si patřila do Československa, takže pořád si myslím, že tato historie by měla být živá a měli bychom si ji připomínat právě proto, abychom věděli, kým jsme jako národ. Cílem našeho spolku Zdeváci, který tuto akci pořádá, je víceméně připomenout si tyto významné občany, kteří ve Zlivě žili a vlastně připomenout si jejich památku. My jsme tuto akci udělali z toho důvodu, že už delší dobu, fakt několik desetiletí, se o ty hroby nikdo nestará. Hroby byly poměrně v dezolátním stavu. Náš spolek je alespoň vyčistil, osadil novými květinami a velice rád bychom za pomoci třeba obce legionářské či pana poslance Vojtka se pokusili nějakým způsobem ty hroby zrekonstruovat. Minimálně odkaz těchto lidí, kteří takto tragicky zahynuli, by měl být právě i odkazem pro ty mladé generace, aby viděli, že svobodu, v které žijeme, nebyla jednoduchá. Tyto piloti, kdyby žili ještě další 10 let, zažili zde nacistickou okupaci a de facto ta svoboda, kterou my máme, si musíme vážit a musíme za ní bojovat. A proto děláme tuto akci, abychom tyto lidi zviditelnili. Já jsem předsedkyně Československé obce legionářské jednoty v Písku
a podle našich stanov vlastně se máme starat i o ty věci, které patří k historii a hlavně vzdělávat naši současnou mládež, aby věděli, proč předkové a jak složitě dobývali svobodu. Jsem rád, že za Jihočeské víkendy jsme mohli podpořit tuto skvělou akci spolku Zliváci, kteří jsou tady velmi aktivní. Takovýchto pěkných míst je tady v jižních Čechách opravdu spousta, řadu jsme jich navštívili a je dobře, že si připomínáme a naše předky, naše prarodiče, kteří bojovali za naši svobodu, za demokracii a zvlášť v těchto těžkých chvílích, kdy jsme s Ukrajinou a řešíme agresi, napadení, tak o to víc je takováto akce v tomto krásném počasí smysluplnější a je to připomenutí a jsem rád za to, že jsme byli pozváni. Vážení přátelé, moc bych vám rád jménem všech, co tady jsou, i našeho spolku Zliváci, poděkoval za to, že jste přišli uctít památku těchto dvou pilotů. A na úplný závěr bych se s váma rád rozloučil tím, co napsali piloti 6. letky právě Vojtěchu Kříhovi na jeho pamětní desku. Nedáme zahynouti památce svých velkých synů, neboť navěky umře ten, kdo bude zapomenut. Moc vám děkuji a všem vám přeji krásný den. Čestná jednotka 1. pěšího pluku mistra Jana Husy. Na řemen zbraň. Pravo v bok. Rozchod.